Je, to je kokot. A tady jsou dvě píče. Tak já jdu podrývat. No počkej, to není řešení, ale. Počkej, ale my jsme neudělali přivítání. No, ale to jsme nevyřešili, furt ten braný problém. Co zažiliš ty prase? Tak já si berem Alitu a jdem robiť, nevím. Myslíš, bych třeba dělat drenáže, vole, co to? Tak já si beru Tatarovku a budu jezdit furt dokola po silnicích, tak. Čím to zase? Co? Přednášku. Jakou přednášku? Jak se zapíná GPS. Jo. Aaaa, pan školita přijede zase. A máš uloženou aspoň? Ne. Co mám dělat teda? Já nevím. Tak já jdu podrý, ale běžte třeba do prdele. Pojď si šulit honina. Jo, jo. Tak ale budeme hnojit a potom půjdeš sjet. Přesně. No, anebo. A nebo ty půjdeš hnojit a já půjdu sjet. Půjdete do prdele a... Oni se všichni najdou podle toho, to není potřeba začovat. Já myslím, že on je ty dostatečný čuráku. Tak co začnem? Jsi fakt kus piče, no. Vole. Vystup koubič na chvilku. Nasrát, tam si nic neudělal. Ale už jenom bych tam Kristian v tu chvíli přeběh, vole. Ještě zkusím něco. Nepřipomíná ti to něco, ten jeden fend mezi těmi jeleňmi. Taká fotka. Ne. Fakt? Ne. Opravdu ne. Facebook. A jo. Jo, už mi to, už mi. Tak co, hoši? Můžeš začít nebo no, jak? No tak, jdeš podrývat. No, se ještě domluvíme. Tak já budu za čuráka, že potřebuji pak odkoupit piče nastavit navigaci, má to nevadí. Klidu. No tak co, tak můžem? Bez ty čurák, vole, pojebaná, piča jedna, skurvená, vole. Dobré. No dobré, pojďme už, jo, pojďme už. Jsi to vpředu. To je zmrt, vole, dívej se na něho na píču sa, vole, jo? Čo kričíš? No co to podívej, vole! Počkej, já ti to srovnám. No, aj, vidíš, jaký jsi šikovný. Ty jsi otřebíč, co? Ne, Schánova. Schánova. No, tak ty jsi kokot. Nechci nic hovorit, ale máš to otočené. Musíš otočit. Musím otočit. No, ještě skoro. To je pič. No. Tak, takhle ten začátek fakt asi nebude teda, no. No tak poděkuj tady panu Kokotovi, no. Počkej, už se to skoro měl. A mám to! U to ty mají nějaké převrátí zpátky. Kurčo. Pochcaná, vole. Ti prodal to sedumerko, vole. Kolika od koupelky? Máš, že netočíš. Tak jdem, dotočit celou dobu! Od té doby, co jsem se připojil. Tak klíka od koupelky. No, dobré, takže. Otevřený dopis KSČ, vole. Kurva, pič. Piča, kurva. Hej, nazdar lidi, já vás vítám u Neofarmbloku. Jsem tady dneska s Kristiánem, tutaj. A tady s tím pánem za kamerou, panem Špíňarem. Zdar, my vás zdravíme u dalšího videa. Po další době. Kudy jsme se k tomu dokopali, ale to nevadí. Počkej, jak další době? Ty říkáš, vole, půl roku další doba.
No, tak, tak taková větší, delší doba, no. Jo, hele, Milane, a máš místo na disku. Jo. Aby to nedopadlo jak při tom minulém dílu, viď? Mhm. No, tak nastartuje a běž něco dělat, tady nejsi v živočišní. Tak zachopu. Já už valím, ne? Kristiane, ty taky táhni něco dělat, pojď, pojď, pojď. Drčíču. Nebo dostaneš. Bacha, aby tě čiče nepleska přes tíču. Já to jdu podrývám, když ty tady šuliny ještě nedodělali. Co? Co? Levná pracovní síla. Z Toskánska? No. Aleš, mizlík? Aleši, zdar! Čau Aleši. Aleši, pitel, hoven. No nic kontroverzní jako vždycky, no jo, no. Jsme pitel hoven, co se na to říct? Usas. Pustám ty blící kočky. Ne. Ne. Ještě, jak to bude vypadat, až bude mi na Slovensku příští den chlastat. A budem tam příští den chlastat? Jo, pust to tam. Jo, jsem doma. Tam chlastací kočky, blicí. Počkej, a bude tam vůbec příští zajde? Ne. Aha, tak to je potom, potom díky. Koubi, co je... Koubi, co je novýho? Novýho? Nic, akorát auto jsem si koupil a to je všechno. Zaprodaná svině. Jo, zemědělec, ten má peněz. No jo, však milé, však kolik berem, že jo, ty vole, takový prachy, co s ním jsme s nimi dělali. To je pravda. O, Kristian se připravil na zítřek. Já si pomočím o mojich šiftech. Já myslím, že Kristian se připravil na zítřek a za ním přijede FBI. FBI, opravdu. Asi, vole. Za tu motorku, co prodal. Jo, tam přijede, no. Ty jsi ten kundibá, co mi to prodal? Jo, víš, kdo já jsem? Víš, kdo já jsem? Biskup Tutu? Zkus to znova, smrde. Co? Po doktorovi z Německa pěkně. Ještě na důchodce. Já si nedu. Nebo hraný. O víkendech, v zimě nejezdí vůbec. Milane, a co u tebe novýho? Já jsem furt na nemocenský. No jo, z flaka za naše prachy čurák. Přesně. Pojď sem. To je rada bílejch. Kam? Za mnou? Vydrž. To je rada bílejch. Myslíš, že jsem něče posral? To zas bude hovno. Já se ho otočím a zase toto za mnou. A kde jsi ho tady vzal, ty vole? Mě zajímá, co tam dělá ty sisle. Hej, počkej, a kde jsi ho tady vzal? Divně. Oje, hoši, co se nás máte, vole? Tak se budu podívat tady k tomu ocasu. Tak mě přepni, počkej. Se přepni do mého traktoru, tam doběhneš, já jsem hnedka vedle. Ježíš Maria! No? Jakože proč a jak? Aha, já jsem to asi vyložil z toho rozmetadla. Jo, proto, no, tak to je, jsme to doma. Je kokot! Je, to je kokot! Ale můžeš nám říct jakože jeden pádný důvod jako proč? Proč? Odjď, mě je to nič vidět. Proč lepičí, kvač? Odjď. No a bliká ti to hezky, no. Kde stáhl toho John Deera? Je ten John Deere ke stažení? Volně. A můžu s váma hrát? Já bych si s váma zahrál. Berete za server? Proč tu mašinu skládám a neseju? Lebo si Ukrajinec. Je, to je Ukrajinec. A proč hrajete České údolí? A proč nehrajete Galesburg? Já chci hrát, já taky chci novou mapu. Kdy bude Farmblock? A co budeš dělat v létě? A kolik bereš? A co tam děláš? No ale neřekne mi už kolik berem. O, já beru už dávky. Mě živí máma a táta. A jo, práce, dávky, a Koubič práce ti neplatí. Koubič je pod pantoflem a...
Ne. Co viděla, tak mu vezme stará. Ten má teda zeptávku. O jo, teď stará nebude, teď nebude v kurzu. Tam je chodí večer počítat rozprávky do garáže. No, píže mu chodí za oktávce, víš? Pěkně deku přehodit se s ním. Přesně. Malička. Já doufám, že nebude v noci mrznout, protože já bych s tím rád jel ráno. No jo, by to nastartovalo vůbec, viď? Ne, já to mám letní kola. No a co? To je tvůj problém. Se budeš hrát na Aleša? Přesně. Potom někde buchneš do terasu. Ne, že Aleš to dokázal i se zimním akonom. No jo, tak budeš lepší. Aleš je umělec. Jo, ty jsi ale... Počkej, ty co? ty to zdravíme, Aleša. Aleši, my jsme to mysleli dobře. Milá, ne, zase tady bude timelapse. Nebude jebat palacha, vole. Aha, je. Co by na to řekl žít v koncentráku? Nic, protože by se k tomu ta zpráva nedozvěsla, vole. Viděl jsi, jak se ti dneska posílal? Koronavirus a... Koncentra plynus, vole. Jak jdeš jít od... Geto. Tam jdeš žlutej dolar, vole. Na to stejně nemáš prak. Alebo má. Co? My se to do ničeho dostáváme. Ještě ne. Ještě ne. Co máme tady na to velký pole? Řepku? Jo, budeme babišovci. Ne, řepku jsme zase to dvakrát. Sojové buby. Bojové soby. Ne sojové buby, ale bojové soby. We are the champion, Zoši. Větší homo sapiens. Ale pojedeme to Slovensko, kdybychom neměli fotit, vole, aspoň se s Božerem a Zeblijem, vole. Jak chce se vidět Aleše na mrtky. Až vysadí dveře. To byl tady Kristián. To je jedno. Ten je vysadil. Ochu, ale to nepochopíš prostě. Tam v klidu piješ tu vodku s čím džusem, jo? Ne, no, Kristáně se nevychcat, vole. Nejenom rána jako... Rána, vole, chuja, když já nevím... To má rána jako mano. A nejenom vidíš, jak ta Krista leží na těch dveřích, vole. Dveře na zemi, vole. A už já bude tam i něco jiného než vodka, protože já budu nerad. Ne, koupíme co chceš. Koupíme bažanta. Koupíme frisko. Kiksvuta. Já píšu a asi si koupím víno. Pisoár. A ten nemusíš kupovat, ten tam třeba bude. Tam se není pisoár, tam se ale prej už jen v pátek v noci, jo. Čo? Prej už jen v pátek brzo ráno. Jsi hovoril, že čtvrtok? Ne, co kecáš? Pátek. Ze čtvrtka na pátek. No ale ty jo, ale jakože ráno v noci, jako. No, ano. No. No ale v pátek v noci, víš, ráno. No, ty jo. Ne, pátek ráno, jako. Ne, v pátek v noci ráno. Jakože pátek, jakože v noci, jakože pátek ráno. Jakože, ráno jako, nebo v noci, ale ne? Ty, ale co říkám, vole, jako... Ve čtvrtek v noci ráno, jako, kapeš? Tak po 12. Ze čtvrtka na pátek. Milane. No? A přijdeš pro mě prosím domů, já bych nerad nechával RSu v... No jo, a tak je s felinou, ne? Tak je s felinou, no jo, ne? Jenomže já bych nemohl potom chlastat po cestě domů. Aby neprechladla náhodou. Ale když přijedeme až v neděli večer, ty hovado. No teď jo, ale já chci chlastat po cestě domů. Aha, takže zase jedině abstinent budu já, ty vole. Ne, tentokrát Aleš, ale abstinent. No jo, Aleš, no. To se posral asi, ne? Je, to je konce. Jsem povedal, že si Jacka beri na cestu. No, to je tam všichni ty dva, tam, jeden tam bude chvasta Plzeň, vole, druhý Jacka. A já tam budu slita nad pepřinou, vole. Milane, a my nejdem do Mekáče, abych si dal Mac Plzeň. Jdeme do... My hovorili, že aj tu sem, nie? Tam. Tu sem, kde tam, ne? Ando. To Polča. Tak jo. Jeden burger, to bude na raňajky. A potom druhý budu lomatý. To zas bude všechno v píči. To se nás vyplata, oh! Milane, že těch 720 eur, 30, co jsem zarobil tam. No, ale to by to vydrží možná do zítřka, když ten borec nepřijede, vole. Tohle ještě si bereme těch 50 tisíc měsíčně, vole, to je zrovna. Ty vole, to ty, teď to brá se někdy přítel, vole.
Říkám, děláš si prdel. A já jenom, já tam s těma 14 tisícema s podporou, vole. Na ty sociální dávky to dostáváš. Ten pocit, že ten Borec má vyšší výplatu, jak my dva dohromady. Asi, a Borec si udělám 8 hodin na nedobu, vole. Však já taky, někdy 7. No, to jsem viděl ty na tom Stutok Supray. No, máme tam být do 9:30, ale já už jsem 7 doma. Je prostě zase. To bylo jedno. Jo, a pak celý týden piče, nemůže ten dědek se bojí, vole. Už ho si jedme na Discordu, vole. Z telefonu, vole. Jo, proto spařil farmingy s náma, vole. Tak to z telefonu, to byla ségra. No, to budeš ty. Já ne, vole, to budeš ty, vole, protože já se dlouho znechlastal. Takže to budu já po ty dietě, vole, už jsem taky se ještě nestačil spít. Takže já to nechci vidět, ty vole. To nechci vidět prostě, vole. Protože vy se zase budete jak prasáci, vole. Hej, počkej, v pátek půjdem někam za děvkama. V sobotu, řekneme k tomu, jestli se Aleš, je to... Aleš je děvka. To je no. Aleš jo, ten jo. Ty vole. Kolik to máš o to? Co? To pole už máš hotové. Koupit je nacistický vůdce. To pole už máš hotové. Nemá. Jsi čurák. Kamarádi na stráži. No, na stráži to bude, vole. No, to budete, vole, Blade, ale na stráži, jo. Ach, je to zbude vostuda. Tu zase budu v práci keci, protože já ten pátek musím být, musím jedat na Slovensko teda. A ten další týden, čtvrtek pátek jedu zase do toho Německa, vole. Či to bude mezi. Ten mě zabije, vole, ten v práci mě zabije už. Teď se tam dva týdny nebyl, protože má rodin. Se neposrob. Poslali mi, borci mi poslali fotku, že byli v Pettingru, říkám, to celou dobu jsem tam chtěl taky s nima. A Pavel mi dneska pošle, že byli v Pettingru, vole, říkám, jak ti to do píči. Milane, buď tam ti neposlali fotku Jizba, tam bude nakýdáno. No já jsem tam byl, no já se musím si tady podívat hned. To ne, to zase takový, že snad ne, já tam mám štěstí to, ale to snad nemusí, nebude tak hrozný. Holand ten je jedno, ten stojí furt oddíl, si myslím, že ten je stejně rozdělaný, protože ten se rozdělal tak... Ještě, že jsi taky úprimný. Jo, no. Co? Že Holand stojí furt na dílni. Ale on tam stojí kvůli tomu, protože má na sobě obracák, že jo, který je, se dělá generálka. To je jedno, ten Holand je stejně mrtka. Konečně něčo. Ale lepší než Krystal, ty vole. Lepší než Fortera teda. To je to nejlepší. Že to nejlepší. Koubič přijel, jak tenkrát za mnou přijel se a prý, ty vole, ani tohle není tak tvrdý, jak ta Fortera. Tvě, ale fakt to neskáče tolik, jak ta Fortera, vole. Teď a pak tohle, no, jen to řekl, jen to řekl a 10 minut to mrdá do díry, jak svý. No ale nebylo to tak hrozný s Forterou, vole, to by přišel o zuby, ulitla by ti přední náprava, kardan by se ti zlomil, vole, vejpůl a... No ty pičo, se směješ, vole, ale tak... Ještě to už poznáte, že končí prdel, vole, když někdo tohleto řekne, vole. Kodu toho modrýho u toho sráče modrýho. No hoši, vole, to je jako to, abych radši měl toho modrýho sráča, vole, Forteru. Jebka spíčená, no, vole. Furt říkám, že to je lepší, ale je to takový prostě, je takový lepší, je to lepší Fortera prostě ten Holand. Já neříkám, že to je žádný ne. Nějaký luxus, ale má to aspoň klimu, to... ty vole, lepší než 7.7, ty vole. Počkej, ale Fortera má nějaký klimu, jo, která občas aj chladí, jo, ale... Ale já bych nechtěl, mě stačilo, že jsem jezdit ten den, jo, den to přežít 7.7 nebo s tímhle, ale žně bych s tím jezdit nechtěl, vole. Tak, a jak teď, vole, přijdu všichni odběratele, protože každý pětiletej, sedmiletej Pepík, vole, řekne, že to nejlepší, vole. Ochu, já jsem to četl na Facebooku a Boris psal. Tohle jsem, tam byla, byl tam for shit a byl tam 7.7 s nějakým návěsem a jenom, to jsou nejlepší žně. Potíš se a všechno, říkal, to bych tak chtěl, se potí tak kokot furt, vole, v tom. Asi tak. Bo je to v tom smyslu nebylo, Kristiana, ne? Oši, mě stačilo, že jsem jezdil asi tak hodinu s kombajnem, u kterého nešla klima. Oši, konec, vole. Ta 460 byla na vyřazení, vole. No
to by se taky. Takže taky smrad tam ostal po těbě, ale... No ne, hoši, to byl, vole, kombajn of řidič of, vole, jo, takhle. Ty vole, největší to... prdel, když byl největší vedra, já jsem vozil ty GPSky u Nováka a druhý den se jezdí u nás a Pavlovi vypadla klimatizace, vole, v těch 40kách, ty vole, ty ochu. V tom jezdil, vole, tam, tak tam pak přehodil ten relátko, to relátko a už to šlo, vole, štěstí, vole. To je ještě horší, než když ti nejde klima, no, když nemáš klimu, sedení se sedmičkou, tam si jas pomokno otvoriš. Ale co s tím otvoriš v kejsu, veď, ty vole. No. Hele, u Ford tady si ty okna odevřeš, aspoň tam ještě jsou teda, jo, zastaralý, jo, nebo... Tam se ještě na tu páčku, ne? Možná se no, hele, když to tak vezmeš, jak byli na 7 a 7... A oni nejsou špatný tohle, když si potřebuješ trošku hele, otevřek, si no, když byli ve, jak jsou ve dveřích ty no. páčky, ne? To okno, jakoby u 7 a 7 třeba. Tak u Ford tady je máš taky, ale prostě na boku. Jasný, jo. A ty sami páčky, to je to samý, ale to je zaměnitelný podle mě. To mohou být inovácia, presnuli páčku. No, páčku na páčku. Metrou dělej a... Nejvící, ale když jsme vozili balíky, vole, já jsem byl za tu Fortenu tak šťastný, a když jsem měl kámoša, vole, z něho lije v ty 7 a 7, ty vole, mě ho byl úplně líto. Víš to, u nás se vedou 70 a 77 na balíky z toho, že z toho mají prdel, vole. No a ty to bude, já se tady stejně lepší, nevím, co tady vůbec říkáte, vole, jo, hledajte farmingy, vůbec tomu nerozumíte. Jako když vozíme balíky, tak mi to je jedno, tam zase... No však jo, ty je nakládáš, víš, to je ty klimu máš furt, takže tobě to je to, vole. Ale ne, my jsme pak jezdili vlastně, že každý jsme si sám naložil a jezdili jsme se 70kama. A víš co, jak vlastně s rozstrelený okna, všechno tam prostě, tak ten den na dva to vydržíš takhle, že jo, když to přeskakuješ, vole. Ale prostě, vůbec ti nějak nezajímá, vezmeš Zetor, vole, pereš tam ty rychlosti, koupíš tam jak nacisté, vole, já nevím, vole, a... Pak se jdeš, to zasukuje a jdeš do piče. A je... jsem tam furt rval ty kvalty, ne, jezdil jsem, vole. Jak to se zasu pičo? To mě nevadí, vole, já to sedu, vole. S ten kval tam narveš a jedeš. Nejpší jak Hazucha v tom videu, je... Zdravíme Hazuchu, zdar. Jsem mu tam napsal, o, tak zuby se spočítal všechny. Jak já v tom krystalu, tak zuby jsou všechny. Ale musíš si tam spočítat, jestli tam jsou, vole. Ale v klidu mi se někdy stane i u Fortery. Je jim někdy u Manitua. Jo. No. Když blbě, vole, zmáčíš ten čudlík, vole, tak to jde přes dobe, jo. U Gizba teda ne, ale u tohle, jo. No u Gizba nemáš nic takovýho. A hele, kolik máš kvaltu? 4 nebo 6? 4. Ty seš loser. Ale z kopce to jede 60. Když vyřadím na 5. Takže teďka vydám ten strojinčák, jo. To je něco. Máš to moje skripta. Tam máš pracovní sešit vzadu. A tam máš, že prostě jakože údaje o tom stroji. Jo, musíš každý den psát, ale mě bys každý den psát práci, co jsi udělal. To je, o to nejde, on v těch skriptech máš pracovní seši a tam máš prostě jakoby rozměry stroje, to jako to se dá nějak dát dohromady, jo. Jenže pak tam máš, jaký to má čerpadlo hydraulický, vole, jaký to? Pičo, jak to tam mám vidět, vole, v tom návodu to není absolutně napsaný, co tam je za čerpadlo, vole, co to je za motor, jaký má označení, absolutně nic. Vůbec nic. No nepotřebuješ to, jenže prostě ty komisaři na tom strojničáku to chtít budou, no a prostě, my jsme tam něco napsali teda, no ale. A jo, a tam je prej, tam je napsáno, ne, jakože, jak je jako lopatu, ne, jakou máš prostě. Železnu. No ne, no to nejde, my máme 3 lopaty, každá je jinak velká, jo. Na 2 džízba 3 lopaty, nevíš kterou. Tak jsem se právě ptal tady, Milanovi jsem psal, ne, jakou má lopatu, tak 2,5. A prej, David, ty piče, dáme tam aspoň 3, vole, to je slabý, 2,5, ale. A teďka, výkon, tak jsem napsal. Dle toho, jak je obsluha rychlá, vole. Napiš tam velký. No ne, oni chcou prostě jako kolik těch kubíků jako dokážeš naložit třeba za hodinu, jo. Se posrali, ne. Ne, to tam fakt chcou mít napsaný, tak zase uvádí jako výkon stroje, jako práce stroje. No a já jsem si úplně vzpomněl na Holtzmana, ne, prej. No a pane Holtzmana, kolik vypijete tak za hodinu piv a on? No tak záleží na tom, jak je rychlá obsluha.
tak to jsem si úplně vzpomněl na to, vole. Prej, no tak v průměru každý vypijete dva, to já vypiju jich pět, když to je... Prej, no jestli on jich vypije dvě, tak já vypiju taky dvě. Farming Simulator zase své dny, tak na to mrdáme, protože je to absolutně nehratelná sračka, vole. A už to nahrává, tak je to dobrý. A sakra. Už jede, už přichází. Já to mám špívaný. Naše šmakocikánka už je tady. Koubič je nějaký vynervený, Koubič, proč jsi vynervený? Řekneš nám, proč jsi vynervený? Jo, protože ten farming je nehratelná píčovina už, vole, fakt. Je to sračka nebo co? Absolutně nehratelný, vole, když se tato podívej, kurva, furt to padá, vole, uprostřed, vole, hry ti to píčo řekne, to nemáš nějaký mod. Jak jste mohl ten mod mít, vole, když jste s náma hrál celou dobu, viď? Ty, vole, to je sračka posraná, vole, tak. To je kokot. Kokot. Jdeme radši hrát PUBG, vole, hoši, to je píčo. Tak, rozloučí se s divákama dneska. Jo, dár. Koubič utíká radši pryč. No nic, tak se doufám, že se vám video líbilo a my na to jebem, jdem hrát PUBG radši. A u dalšího videa, zdar. Čau. A daj like. A už to kurva vypni. Zetor nejlepší, zdar. No, zdar. A jdem do píče, zdar.